Vytrvalci chodí a chodí a chodí. A plachty jim to pěkně bere, koukej. Vidíš to? Který? Nahoře, nad věží rozhodčích tady. Aha. No jo. Ta už je urvaná. No, 2 jsou urvaný. Dvě jsou urvaný. Kokani jsou zajisté v klidu. Akorát chudáci diváci teda, no. Prostředek je stržený. To je bezpředmětný skákání. A to nebudou skákat, protože včera ani takhle nefoukala a neskákali. No. Tam lidi jdou asi za zábavou na kopec nebo co. Jedině. A někdy zpátky. Trochu si užít za svý perně utracený peníze. Vydělaný. Perně vydělaný peníze. Utracený, perně utracený. Ale vydělaný. No to je šílený.